Stejně jako ve druhém rozběhu na 100 metrů žen se také v rozběhu číslo 3 představí 7 závodnic, 7 sprinterek. Zde zaměřme pozornost na druhou, především třetí dráhu. Ezin Okparebová, reprezentující Norsko, běží právě ve trojce. Ve vnitřní čtvrté dráze Lina Grinčikaitejová z Litvy, to je držitelka evropského bronzu z Helsinek 2012. Letos ovšem její čas není nijak excelentní, 11.56, to ovšem osobák od 11.20. V osmé dráze poběží Lorraine Bazolová, reprezentantka Portugalska, rodačka z Konga, která vlastně přicestovala na svou první významnou reprezentační akci v dresu Portugalska. Gloria Hooperová v dráze číslo 2, to je reprezentantka Itálie, a zde Ezin Okparebová, norská rekordmanka na stovce, také na dvojnásobné trati i na halové 60. Tohle je dvojice sprinterek, která by měla projít do další fáze. Na čtvrté dráze tedy běží Litevka Grinčikaitejová. To jsou velká očekávání, co to jinak dříve velmi rychlá sprinterka předvede. V páté dráze potom Polka Marika Popovičová, Anastázia Nguyenová z Maďarska nastupuje v dráze číslo 6, to je semifinalistka loňského halového evropského šampionátu. Španělka Garciaová v sedmičce a v osmé dráze Bazolová z Portugalska. Také tento start naprosto v pořádku. Ve třetí dráze vypálila velmi rychle Ezin Okparebová a skvěle si počíná také v osmé vnější dráze Bazolová. No a Italka Gloria Hooperová měla druhou polovinu trati jasně nejrychlejší a vítězí v tomto třetím rozběhu v čase 11,40 sekundy. To je čas vítězné Glorie Hooperové. 11.40, velké kvéčko. Přímý postup do další fáze, naprosto bez potíží, stejně jako Bazolová. Ta byla o 0,4 sekundy pomalejší. Čas 11.45, to je výsledný výkon Okparebové. Další favoritka tedy prochází dál. No a na čtvrté místo proklouzla Polka Marika Popovičová-Drapalová, 11.61. To je tedy kvarteto přímých postupujících. No a vzhledem k tomu, že první rozběh byl velmi rychlý, tedy v tom komplexním hodnocení, tak to znamená, že všechny tři sprinterky, pro které tedy byla vyhrazena 3 místečka na postup s časem, projdou právě z rozběhu číslo 1. A sice Švýcarka Koraová, Italka Siragusaová a také Řekyně Beli Basákiová. To znamená, že čas páté Estely Garciaové, páté ženy třetího rozběhu, už na postup nestačí. 11.64. Gloria Hooperová měla fantastický finish. Ovšem Ezin Okparebová bezpečně kontrolovala svou postupovou pozici. Nakonec to znamenalo